Dobrý den, v dnešním dílu Ekomagazínu vás seznámíme se soutěží Cesty městy, která si dala za cíl ocenit dopravní projekty přispívající ke sklidnění dopravy ve městech a obcích. Soulad mezi automobilovou, hromadnou, cyklistickou a pěší dopravou. Tak si pořadatelé soutěže Cesty městy představují ideální řešení ve městech a obcích. Kvalita životního prostředí a bezpečnost lidí hrají v projektu roli nejdůležitější. Soutěž Cesty městy vyhlašuje už 11 let nadace partnerství. Je celostátní a bodují v ní i města našeho regionu. Jedním z nejúspěšnějších je Opava, která v minulých letech zvítězila 3x. My v tom pokračujeme i nadále v rámci realizace cyklostezky 55 Krnovo-Mapavá Velké Voštice. Tady na Palhanci je zvoleno obdobné řešení, byť z pevného chodníku a z pevného asfaltu. Samozřejmě, že je to pro nás určitý závazek ve vztahu k tomu, že hodláme pokračovat i v obdobných technických řešeních ve vnitřním městě nadále. Co se týká cyklistů, zvolili v Opavě několik řešení. Finančně náročnější je vyčlenění pruhu pro cyklisty v rámci chodníku. My musíme z hlediska technického velmi tvrdě vážit, kde toto řešení a toto umístění zvolit tak, aby nebyla narušena bezpečnost a plynulost silničního provozu. Pruh pro cyklisty v okrajové části Opavy Vávrovicích, který je těsně před dokončením, bude mít význam pro cykloturisty i pro lidi, kteří tudy každý den dojíždějí za prací. Obdobnou trasu, jako je takto, využívají především, nebo budou využívat především zaměstnanci z místních firem, které jsou zde umístěny v rámci rozvojové plochy a průmyslové zóny. Bude to samozřejmě sloužit i obyvatelům Vávrovic, Palhanci, koneckonců Opavy, kteří směrují z Opavy ven směrem na Krnov, takže my předpokládáme a ty průzkumy již to naznačují, že toto umístění a toto trasování bude hodně využíváno. Abychom se ale vrátili k soutěži a k vítězným projektům Opavy. Jedním z nich je zvýšení bezpečnosti cyklistů na frekventované silnici podél Stříbrného jezera. Hlavním účelem bylo oddělit provoz cyklistů na frekventované komunikaci prodloužená rolnická, zvýšit jejich bezpečnost, protože od zprovoznění této komunikace došlo evidentně k nárůstu dopravy a z tohoto důvodu jsme zvolili toto technické řešení, které i z hlediska nákladů bylo pro statutární město Opava přijatelné. I když to tak během našeho natáčení díky chladnému počasí nevypadalo, cyklistický pruh je plně využíván. V hlavní cyklistické sezóně toto řešení a tento pruh bude masivně využíván. Došlo k propojení části Kateřinek s rekreační oblastí Stříbrného jezera, která je Opavany velmi, velmi masivně využívána, takže z tohoto důvodu prostě bylo toto technické řešení zrealizováno a zvoleno. Inspirativní pro města srovnatelná s Opavou může být i další úspěšný počin ve jménu sklidnění dopravy. Tentokrát se opavští zaměřili na centrum, kde se mimo jiné podařilo výrazně omezit individuální automobilovou dopravu ve prospěch hromadné dopravy a upravit střed města jako pěší zónu. To je ale pořád málo. Doprava město tíží. Kolony aut jsou nekonečné. Město má pořád ještě bolavá místa a proto se už chystá nový dopravní plán. Tady v Opavě se nám schází 5 silnic první třídy, takže to opravdu způsobuje tu přetíženost dopravní právě tady kolem našeho centra a na to se navazují ty klasické problémy, hluk, emise, znečištění. Inspiraci město hledalo ve Švédsku a v Irsku. Zapojilo se do mezinárodního projektu financovaného Evropskou unií. Jehož cílem je snižovat dopravní a ekologickou zátěž. Ono nejde až tak o řešení jednotlivých skupin jako řešení těch vztahů mezi těmito skupinami. Takže ano, chodci mají mít svoje bezpečí, ale také by neměli ohrožovat tu automobilovou dopravu. Takže se bavíme o bezpečných zónách, bezpečných koridorech pro pěší, tam, kde mají být a jsou přirozené. A bavíme se samozřejmě o bezpečných přechodech, které jsou bezpečné jak pro chodce, tak i pro řidiče. Je to hlavně o podpoře právě těch čistších ve vztahu k životnímu prostředí, čistších druhů dopravy. Takže skutečně je to spíše o podpoře pěších, o podpoře cyklistů, o podpoře
hromadné veřejné dopravy. Ta individuální automobilová, když si jeden člověk sedne do auta a jede na nákup nebo do práce, tam je spíš taková snaha tento druh dopravy omezovat a skutečně podporovat. MHD i pomocí třeba nějakých reklamních akcí, propagace, podporovat právě pomocí výstavby cyklostezek, cyklisty a tak dále a tak dále. Úspěch dopravního plánu závisí na jeho trvalé udržitelnosti. Právě pojem udržitelnost je v této souvislosti nejdůležitější, zdůrazňuje Petr Šnejdar. V Opavě to vědí i díky zkušenostem, které zúročili právě v soutěži Cesty městy. Cesty ke kvalitnějšímu životu mohou být různé. Cíl je jediný, aby se ulevilo všem. K tématu soutěže Cesty městy dnes budeme hovořit s panem Petrem Šmídem, který je projektovým manažerem dopravního programu nadace Partnerství. Vítám vás tady, pane Šmíde, dobrý den. Pane Šmíde, jak a kdy vznikla myšlenka soutěže Cesty městy? Soutěž Cesty městy vznikla v roce 2002 a je vlastně takovou reakcí na stále rostoucí problémy s automobilovou dopravou v našich městech. Jaké jsou základní termíny toho letošního ročníku, protože vlastně to už má poměrně dlouhou historii, už můžete bilancovat. Takže k těm základním termínům. Letošní 11. ročník vlastně už byl vyhlášen 1. března tohoto roku a uzávěrka přihlášek je 31. května. Potom bude probíhat návštěva hodnotící komise, která vlastně navštíví všechny projekty přihlášené, všechna města, která přihlašují nějaká dopravní řešení. Toto proběhne v červenci a 20. září bude slavnostní vyhlášení výsledků soutěže. Kdo všechno se může do té soutěže přihlásit a jaké tam jsou podmínky přihlášení? Do soutěže se mohou přihlásit města, obce, které na svém území realizovaly dopravní řešení, která nějakým způsobem přispěla jednak ke zvýšení bezpečnosti dopravy nebo k podpoře takových šetrných způsobů dopravy, jako je pěší doprava nebo cyklistika, popřípadě veřejná doprava. Mohl byste to trošku rozvinout ještě? Jsou to vlastně soutěž funguje ve třech kategoriích. Jsou to bodová řešení, plošná řešení a liniová řešení. A mohou být přihlášeny dopravní projekty typu ostrůvky na přechodech nebo ostrůvky na vjezdech do obce nebo cyklostezky, popřípadě nějaká plošná řešení, řešení parkování, i úpravy veřejných prostranství. Prostě vše, co nějakým způsobem zkvalitňuje život obyvatel měst, co zvyšuje bezpečnost a zlepšuje prostředí nebo životní podmínky ve městech. Z jakých odborníků, tedy předpokládám, že to jsou odborníci, je složena porota? Ta hodnotící komise má 13 členů a jsou tam zástupci jednak architektů, jednak jsou tam zástupci z neziskových organizací, jsou tam projektanti, zástupci například z Centra dopravního výzkumu a nadace Partnerství. Berou si třeba ostatní města inspiraci tady z těchto úspěšných projektů? No toto je vlastně smyslem té soutěže. Ukázat, že i v našich podmínkách jsou možná kvalitní řešení, takže určitě bychom byli rádi, kdyby si města a obce brali inspiraci a doufáme, že tomu tak je. Sledujeme i další vývoj těch přihlášených řešení a vidíme, že opravdu existují města, která vlastně následují a berou si inspiraci. Co byste řekl třeba konkrétně k té Opavě, která je, si myslím, hodně úspěšná v rámci Moravskoslezského kraje? Opava má velice promyšlenou a dlouhodobou vlastně strategii zlepšování vůbec toho prostředí nebo prostě zlepšování podmínek pro pěší dopravu, pro cyklistiku, takže je velice úspěšná v této soutěži. Tam vlastně začali tím, že sklidnili to historické centrum Opavy, na to navazovali další opatření. V tom posledním roce, kdy se Opava zúčastnila soutěže, byli velice úspěšní ve svém nebo velice úspěšný byl jejich projekt systému cyklostezek a cyklopruhů ve městě, který velice, velice pomáhá cyklistické dopravě. Jsou ještě nějaká další moravskoslezská města, která sice třeba nebyla oceněna, nicméně přispěla velmi kvalitními dopravními projekty v rámci soutěže Cesty městy? Já bych možná připomenul město Krnov, které sklidnilo vlastně průtah městem, byl
byla tam vybudována soustava okružních křižovatek a tady toto řešení velice přispělo k zvýšení bezpečnosti. Kde představitelé měst a obcí, kteří, dejme tomu třeba i na základě našeho dnešního rozhovoru, by se rádi seznámili s dopravními řešeními v rámci soutěže Cesty městy, kde se mohou s nimi seznámit? Na internetu nebo je nějaká publikace k tomu vytvořena? Ta soutěž je vlastně unikátní tím, že už za 11 letou její historii se jí zúčastnilo zhruba 250 měst a obcí, nebo respektive 250 projektů z města obcí. A všechny tyto projekty jsou uveřejněny v naší internetové databázi. Ta adresa je www.cestymesty.cz a v té databázi je popsáno jednak ten původní stav, potom je tam ten současný stav, přínosy toho řešení, jsou tam i různé technické údaje, rozpočet, kontakty na projektanty, na zodpovědné osoby a podobně. Prostě veškeré důležité údaje, takže to je taková vhodná studnice k inspiraci pro ostatní města. Přesně tak. Můžete mi třeba říct z historie této soutěže jeden konkrétní příklad, kdy se nějaká obec nebo město inspirovalo v jiné obci nebo v jiném městě? Já bych možná uvedl příklad z Olomouckého kraje, kde v roce 2002 nebo 2003 získala ocenění obec Těšetice za opatření, za vlastně sklidnění průtahu obcí, za vybudování, za zúžení komunikace, vybudování parkovacích stání, ostrůvků a podobně. A vlastně ze sousední obce starostovi se velice toto zalíbilo a našel inspiraci. Vlastně za několik let poté se obec Grigov přihlásila s podobným řešením a výslovně nám bylo řečeno, že je to na základě inspirace z těch Těšetic. Takže. Mm-hmm. Tak třeba i v našem kraji k nějaké inspiraci dojde. Pane Šmíde, děkuji vám mnohokrát za návštěvu u nás ve studiu a přeji vaší soutěži hodně zdaru. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji za pozornost, nashledanou. 28. týden nám v Ostravě a v Karviné opět nabídl k dýchání relativně čisté ovzduší. Žádná z měřících stanic nezaznamenala vyšší koncentrace prachu. Povolený limit nebyl ani v jednom případě překročen. Jak můžete vidět v tabulce, hodnoty zůstaly hluboko pod 50 mikrogramy na metr krychlový. Ve 28. týdnu se mírně zhoršila kvalita vody v přírodních nádržích ke koupání, a to konkrétně na Přídecko-Místecku v přehradě Olešná a vodní nádrži Brušperk. Na Novojičínsku pak ve vodních nádržích Údolí Mladých, Čerťák, Kacabaja a Vítovka. I na těchto zmíněných místech je ale voda ke koupání vhodná. Podrobnější informace najdete na webu Krajské hygienické stanice Ostrava.